No vidíte, už komunikuju. Tady to místo, to bylo, když jsem se rozhodl se ženou, že tady chci bydlet. My jsme tady pak byli 10 let. No není to krásný? A já to opouštím. Muzika je takový pomocník, takový parťák pro kameramana, pro mě. Já to cítím, jak mi vede leckdy ten rytmus. Hudba a obraz, když se spojí, tak není nic silnějšího. Opravdu, to je taková síla. No to vždycky musíte improvizovat v rámci nějakého mantinelu. To není anarchie, to improvizace v jazzu taky. To víte, že hrajete v téhle tónině, v téhle tónině, v tomhle rytmu. Ale pak už jste svobodný. Takže to není, že si děláte úplně, co chcete. Já si myslím, že když někdo umí improvizovat, že má veselější život. Já jsem v penzi. Co pak točí penzisti? Vzory, myslím, že člověk jako když je mladý, že potřebuje. Hodně jsem si hledal svoji vždycky cestu, to se musím přiznat. A z toho mám i rado, že vlastně jsem si zkoušel věci, které jsem nikde neviděl a bavilo mi jít svojí takhle cestou. Kdybych já si měl vybrat, v podstatě bych radši dělal s digitálním obrazem, protože to těch možností je daleko víc. Samozřejmě chybí tam mnoho věcí, které se vytrácí, to tajemství, ale pro tvořivého člověka je to nesrovnatelně výhodnější digitální obraz po všech stránkách. Těší mě, že můžu vidět pohled o mě trošku jinýma očima. Třeba si člověk něco nad tím víc uvědomí ještě. Když jsem na pódiu s těma muzikantama, no, za kamerou také šťastný asi nejsem.